Ahoj, já jsem Maky a vítám vás dneska zase u Blob Simulatoru, mám tady druhý díl. Teďka jsem chvilku hrála, protože jsem chtěla mít trošku našetříno, aby jsme se dostali do nové stage a zároveň na novýho Bloba, nebo tohletoho slizu s těma dvěma očima. Takže jdem si otevřít nejdřív tohleto, ale nejdřív si vezmu tuhletu velkou tu. Takže jdem si to tady otevřít. No jasný. Pane, nesnáším, jak si něco jdete takhle otevřít a ono vám to vezme těch 20 tisíc. Proto jsem hrála teďka, abych měla ještě těch 12 na toho dalšího Bloba. No nevadí, jdem se nejdřív sem podívat a pak si pro něj půjdeme. Máme tady krásný zelený coiny. Jsou strašně cute. Ale sakra, už jsou velký, to se musí nechat. Mám i strašně moc hvězdiček, no 1200, jo. Je to hodně, jo, takže ticho. Sice moc se mi tady nelíbí ty kaktusy, ale dobře, jsou tady jenom dva. Třeba by nám mohli dávat, proč ty ananasy třeba v těch, jako, když tady máte ty coiny, že mají větší, jakoby, kapacitu, tak proč i tyhle ty, jako, jahody s těma ananasama nemůžou mít větší kapacitu, že by dávali víc hvězdiček? To je pak strašně nefér. Ale zajímavý tenhle ten čutr a trochu mě zajímá, jestli se tam dá dostat. A asi očividně jo. Zajímavý tohleto, ale je, já mám toho druhého tamhle furt. Dobrý, teďka to dodělá. Dáme hezky, ještě mu pomůžeme s tímhletím, dáme mu jim dělat tohohle velkého, ježiš, nemá 10 tisíc. A jdem si pořídit novýho peta, nebo novýho Bloba. Je tak zvláštní, ježiš, to je roztomilý ten králíček. No. Jinak asi nic, je tady nová bedna, dostanete tam očividně místo na novýho Bloba. Nechala jsem si tady dělat i tohleto. A asi jinak vše. Bych řekla, fakt jsem tady hrála dlouho. A teďka tady vidím, že mám tady 5 lidí, kteří se na mě napojili. Super, zdravím vás. Jasný, chci jedno mít jednoho. Máme krásnou jahůdku za 12 tisíc, tady doufám, že to bude něco hezkýho. Polární Blob. Jasně, takže něco jako polární medvěd v uvozovkách. Kolik dává za tohle? 58 hvězdiček, 58, tak toho jdem hezky vylepšit, či jo? Jasně, po dvou se mu to zvětšuje. Sakra, potřebuju 3 hvězdičky. Potřebuju jahoutku. Zvládneš tohle? A trošku ti to bude trvat, ale to vůbec nevadí. Ta bedna se hodí vždy, že? I když si tady počkáte třeba 5 minut. Koukala jsem na komentáře u mlýho Blobu a líbilo se vám to? Mně taky, co si budeme povídat. A proto tady máme další díl. Maky se nej, ahoj, zdravím vás všechny v chatu. Jo, rychlá bedno. Ale my si jdem tady pro ananasík. Sakra. A dím je tady, že se to nedá posílat strašně takhle jakoby daleko. Ale tak jakoby... No, nevadí, no, jako přežiju to. Musím s nima furt někam chodit, ale nevadí. No to je jiná věc, jako. Už se těším, jo, my už máme 22 tisíc. To si jdem asi pořídit dalšího, jak to tak vidím. To asi jsem jako vůbec teoreticky nemusela ani odcházet, anebo? Jdem si sebrat tohle, to budeš mít za 3,5, jasně, tam máme ještě ani polovinu, tak jim jdem pomoct a koupíme si novýho peta. Ne, Bloba, sakra. Ne, že mi tam budete psát, Maky, ale to není pet, to je Blob. Já vím, ale tak ho, sorry, jsem nevyhlo. Už to máš? Ok, lidi, jdem si přijít dalšího. Sakra, on chce 48, to nazbíráme rychle, třeba sakra, vidíte, tohle nesnáším, bylo by to rychlejší, byste takhle klikli a moci proto rychle šel, ale bohužel ne, vy musíte stát za zadkem, no nevadí, jdem si pořídit nový opata. 48, ne, ani ne stovka mi chybí, penízky, ne, ještě 30, 22 korun, ha, mám to. Tak jo, teďka, ježiš, co to je za vajce, nějaký zlatočervený a vypadá hustě. Jasně, to vypadá jako trochu ten coin, že jo? No, jsem zvědavá. Vypadá hezky, ale furt si stojím na tom, že tam to je nějaký, tady se, tohle se mi líbí. Oh, my máme nějakou, ježiš, to je hustý. Oh. Taková divná, to bude asi nějaká pistáciová zmrzlina, bych řekla, protože... moc vábně jako nevypadá, že bych si ji jako dala. No nevadí, že jo.
No, tyhle ty dva prcky si tam ještě nechám a až si pořídím další, jakoby nový, tak je s prmotím vyměním, ale to vůbec nevadí, no. Jím to asi vadit bude, ale mě to vadit nebude. Teďka to vyznělo fakt zle, co? Nevadí, musíme tady sbírat. Jasně, mě se tam furt posílají tyhle ty prcci. Sakra. Tak tady ti dáme jeden. Tam dáme. A to jsem nechtěla. Ha, dobrý. 10 000, kolik máme? Za kolik se dá? Jasně, tak toho taky vylepšíme, protože to je taky žoza. To je fajn, že se takhle fakt od těch 50 se to dá vylepšovat a je to fakt rychlý. Tak tady mu pomůžeš, tyhle ty dva, no se s tím budou trmácet, nevadí. A máme tady ještě něco? Tam je to vypadá taky zajímavě. Ale přijde mi, že nejvíc, myslím, že se to dá obejít, sakra. Takový jakože nejvíce toho spawnuje prostě na tom začátku. No jako, je to škoda, nevadí, ale... Já si tady prostě budu chvilku trmácet a budu si farmit coiny. Vlastně mi nic ani jiného nic nezbývá. Takhle. Tady jdem si pořídit dalšího novýho peta. Dala jsem tady teďka, aby dělali bednu, ale než jsem to dořekla, tak už ji měli, no. Sakra, proč jsou tak rychlý. No, teďka jsem vůbec nezbírala ty hvězdičky, ale tak nevadí, za kolik, aha, 250, já myslím, že tak 100 to bude. No nevadí, tak si pořídíme ještě jednoho, tohle toho za 48 a vyměníme toho jednoho z těch úplně, sakra, chtěla jinýho. A nebo koupíme rovnou dva, nebudu se s tím. Chtěla jsem teďka mluvit prostě, ale nebudu to dělat, že jo. Já přece nemluvím zprostě. Jdem si hezky vyměnit. Pardon, hoši. Pardon. Ale nechám si vás. A rovnou vás možná i vylepším. Možná vás i vylepším. O, to je hustý, jak je ten má 152, jeden má 151. Zajímavý. A už máte víc než tenhle ten. Sakra, ten taky chce 200 pade. Tak vylepší. Aha, ten potřeba 400. No nevadí, jdeme pokračovat hezky dál, protože teďka nám to půjde, co? Rychleji. Že to vezmeme rovnou tady, tamhle vezmeme bedínku. No jo, to byla rychlost. To je jiný level, lidi. To je prostě jiný level. No jestli já chci prostě penízky. Tak jo, tady vezmeme, že jo, ještě takhle po cestě ty hvězdičky, jahůdky, ananasky. 1, 2, 3. No jo, super, sakra, oni jsou fakt rychlí. Dobrý. Ne. Sem běž. Ne. No vlastně já už můžu sem, co? Proč tam nejdu? Tak, sem jdem, no jasně, že si to koupím. Ha, jsme v novém. To jsou... strašně mi to připomíná, víte, jak jsou takový ty vánoční nebo mikulářský lízátka, ty čokoládový na tom párátku, tak to je přesně ono. Tak, ať smrzka. No. Jasně, tady mám takový bežový bronzový, nevím, co to je za barvu. Bežová bronzová, bych řekla. A teď už jim to zase trvá, no nevadí, nevadí, chvilku si zase počkáme, že jo. No, jdem si popsat ještě to prostředí, že jo. Takže máme tady jasně nějaký klády, nějaký zase divný křoví, kterým se dá procházet. Nevadí. Sakra, já vůbec nestíhám dávat pryč. Třeba tady sbírají. Jo, tohle je dost divný taky strom, jo, sakra, teďka mě začínají štvát. Tak, zajímavý strom, a tohle má být jako keř nebo krystaly, nebo... No, nebudem se nad tím jako trošku polemizovat, fakt nevím. A radši to nebudu k ničemu přirovnávat. Takže asi tak. Aha, tamhle to vypadá zajímavě taky. No jinak, takový divný strom, jak... Prostě slis na nějaký větvy. Jasně, to je... Mě by zajímalo, proč tady dávají takhle tyhle ty ostrůvky, nebo jakoby ty vyvýšený. Jestli to má jako něco do sebe, nebo to je prostě jen tak. Trošku mě mrzí, že tady nejsou, nebo zatím se mi to nespawnulo takový ty velký kola. Nebo aspoň třeba bedny, protože... Dobrý, teďka jim to zase trvá. Sakra! Jsem to zakřikla. Jasně, my si budeme asi pomalu jakoby vracet na začátek, protože tady to taky vezmem a bude mít za chvilku zase hodně. Já tak koukám, že máme nějak hodně, ale teďka si nejsem jistá, jestli to chci utrácet, nebo jestli nepočkám na toho dalšího peta, až si pořídíme. Protože
si myslím, že to se možná i vyplatí víc, že si počkáme. Jsem si teďka tady udělala fotku s jedním klučinou. Oh, bedna, zelená, tu chci. Sakra, to bude trvat dlouho. Ale to je fakt luxusní, čučte na to, na ty detaily, jak je to takhle s tím modrým. Tak jo, rozplývám se prostě nad zelenou a modrou, no. A kde mám toho posledního? Ten asi někde ještě vzadu, typuju, no. Jo, tamhle. Jo, to je ten bílé, jasný, no nevadí. No já mám strašně moc hvězdiček, ale tak když si jednoho vylepším, tak to mě nezabiješ, jo. No, tak jsme mu přilepšili prostě. Hledně máme 300 tisíc, a co? Jdem si pořídit novýho peta, tady ještě, že takhle seberem ten ananas, nějakou tu jahůdku, nějaký ten malý kojník a jdem si pořídit za 200 tisíc barevné vejce. 250, dobrý, já mám 300. Fuj, už jsem se lekla. Mám špatnou paměť na to. No, teďka mě zajímá, co dostaneme. Jezus, to je taky dost milý. A samozřejmě to vyměníme za tohle toho, za toho polárního. Ať prostě, to je jako kdyby jsme ho prostě jenom vylepšili za lepšího. To není nic krutýho, ale je to roztomilý. Je to roztomilý a trochu mě, nebo víte co, já se ho rovnou vylepším, protože jo, to už chce stovku, no nevadí. Já toho mám, mě to vůbec nevadí. To by ti mohlo stačit. Tady vezmeme tohle, tam vezmeme nějaký ananasík, tamhle vezmeme ananasík. A máme stále hodně peněz. No a já si myslím, že tady to asi ukončíme, protože máme otevřený dvě nové pasáže a vyměnili jsme komplet své bloby, takže si myslím, že tady to ukončím a napříště si musíme něco nechat, takže to ukončíme a napište mi dál, jestli tady něco novýho a takový, nějaký tipy, mi můžete poradit a vidím se u dalšího dílu a mějte se krásně a ahoj!